5 gars, Fries. Vas-y. J'ai un petit main en main. Goal safe. Roll safe. Roll safe. Roll safe. Budou mít taky 3 minuty a ono tam vybere potom ten nejlepší týmový tým, který se potom uzná půlky v tom týmovém finále. Tak, potom se hned můžeme těšit na Loop Station Battle a vy si kupujte trička Czech Beatbox Battle. Udej a se. Pojď na to za 3, 2, 1. Fire. Tak to tady umí. Loady. Roll safe. Roll safe. Roll safe. Roll safe.